Ahoj, já jsem Aleš Kryžínek a jsem profesionální výkopnický hráč. Právě teď bych řekl, že žiju svůj sen, jelikož jsem vždycky chtěl cestovat a vidět nové místa, nové kultury. A s tím, že jsem pro gamer a hraju v týmu Ninja in Pyjamas a hodně cestu díky společnosti Riot Games, se mi ten sen plní. A už jenom to, že se na mě kouká 100 000 lidí na streamech a jsou hodně slavnej, řekl bych slavnej, je pro mě ten můj sen a snažím se zlepšit a být nejlepší a žít ho naplno. S Tylera jsem vlastně oslovil už po druhé, aby mi sestavil nebo pomohl sestavit počítač s tím, že tentokrát bych se chtěl zaměřit na to, aby ten počítač byl lepší než předtím, jelikož když jsem začínal s hraním, tak jsem neměl prostředky pro to, abych postavil tak výkonný počítač. Byl jsem prostý student a vlastně šel jsem po nejlevnějších alternativách. Díky pomocí Stellera jsme to nějak sestavili za příznivou cenu. A nyní, když mám tu možnost díky Asusu a Nvidii, tak jsem velice rád si postavit konečně počítač mých snů a dát do toho co nejvíc, co jde. Opět jsem se pro chvíli snažil vybrat něco, co se vlastně hodí v jeho situaci. Tentokrát byl rozpočet trošku větší. No a myslím si, že se nám podařilo vybrat pořádné komponenty na pořádnou herní mašinu. Tak se na to pojďme podívat. Ze starého počítače ponecháme špičkový chladič Corsair H100i. Dále 850W Seasonic M12 zdroj. A Samsung 840 Series 250GB SSD. Základní deskou FreeSolid počítače bude Maximus 6 Formula od značky Asus ze řad Republic of Gamers, která je Full Armored a po chipsetu Z87 a soketu 1150. Jako procesor použijeme Intel Core i7 z řad Haswell a to 4770K. Co se týče paměti, budou to Kingston HyperX Beast 2,8 GB o frekvenci 2400 MHz. A tohle všechno nacpeme do skvělé skříně se skvělým airflow, a to do Fractal Design Defier R4 v barvách Black Pearl. No a co se týče grafické karty, tak o to nám něco řeknou pánové z Nvidia a z Asusu. Jo, takže za Nvidia chci k tomu jenom říct, že pro mě League of Legends je samozřejmě fenomén, protože je to, jak všichni dobře ví, nejhranější hra v současnosti na světě a když jsme měli možnost se potkat s Alešem na 4Games v Praze, tak a bavili jsme se o nějakém stavení počítače o upgradeu, tak pro nás byla velmi potěšující informace, že se rozhodl pro 780 GTX a proto zkrátka tady slovo dalo slovo a připravili jsme pro něj s Asusem dáreček do nového počítače, o který vám popovídá zase víc pan Třetina z Asusu. No tak já to Luku nehraju taky, ale rozhodli jsme se pro tady tuhle kartu. Je to naše speciální edice Directu, v podstatě ještě přetočená. Takže jedno z toho nejvýkonnějších, co vůbec máme. Je tam super chladič, který dostal super teplo, takže se dá ještě líp přetaktovat. Co k tomu víc, no, tak snad bude dlouho sloužit a bude s ním dosaženo super výsledku. Mám rád, že jsi vybral Asus. Já jsem rád. Free, no a poslední vychytávku, co Freeze bude mít, je tahle skvělá střihová karta Lavigame Portable, kterou mu věnovala společnost Avermedia, díky které bude moc bez zátěže počítače streamovat jakýkoliv hry ve Full HD.
Tak co, Aleš, jak se těšíš na počítač? Ale musím ho postavit. Se těšíš, jo? No, jak svině. Tak jo. Můžete, kde je? Mí to přijde. A kat.